Území dnešní České republiky bylo v 19. století stále ještě součástí Habsburské monarchie, tedy Rakouského císařství. V roce 1866 vyvrcholily dlouhodobé rozpory v představách o sjednocování německy mluvících zemí a ambice Pruského království, posílené úspěchy v napoleonských válkách, přerostly ve vojenské tažení. 16. června vpadla pruská vojska na území rakouských spojenců Saska, Hanoverska a Hesenska a na obou stranách se začalo mobilizovat. Nejvýznamnějším spojencem Pruska byla Itálie, která vyhlásila Rakousku válku 20. června. Většina bojů však probíhala v Čechách, kam postupně od 22. do 26. června vpadly 3 pruské armády. Víte, kdy a kde proběhla rozhodující bitva prusko-rakouské války v roce 1866, tedy v který den a poblíž kterého města? A ještě jedna otázka k přiblížení doby. Jaké se tehdy v Čechách používalo nejmodernější pouliční osvětlení? Louče, olejové, plynové nebo elektrické lampy? Sledujte dál. Most přes řeku Jizeru mezi Podolím, dnes součástí Příšovic, a obcí Sviany se stal pro svůj strategický význam cílem útoku od severu postupujících pruských vojsk. Jednalo se v té době o most ze dřeva, přičemž železné mosty byly již v této oblasti ve snaze stížit pruský postup rakouskou stranou rozebrány a stejně tak železniční trať z Turnova, který Prusové celkem bez boje obsadili. K útoku na most, který bylo rakouské vojsko odhodláno ubránit, došlo 26. června, tedy v počátečních dnech války. Té se někdy též říká sedmitýdenní. Již o měsíc později byl dohodnut předběžný mír v Mikulově a 23. srpna podepsána v Praze mírová smlouva označovaná jako Pražský mír, přičemž k poslední významné bitvě došlo 22. července poblíž Bratislavy. Podolský most, dnes označovaný též jako Svijanský, se od dopoledních hodin urputně bojovalo. Ve večerních hodinách rakouské posily dobyly zpět Prusy obsazený most a nedalekou hospodu. Na rakouské straně bojovali nejvýznamněji tzv. Polní myslivci. Rakouský postup byl však kolem 10. hodiny zaražen a obrácen na okraji Příšovic. Vzhledem k nastupující tmě a nepřehlednosti bojiště se rakouské jednotky stáhly a most tak v konečném důsledku padl do rukou Prusů, a to i přes jeho podpálení v chrabrém skutku polního myslivce Václava Hory. Výsledek bitvy o Podolský most byl předznamenáním výsledku celé války. Pruská strana byla očividně ta odhodlanější, což bylo patrné i z míry vojenských výdajů. Na rakouské straně padlo v bitvě o Podolský most 33 důstojníků a 1015 řadových vojáků, což je ve velkém kontrastu s pruskými ztrátami pouhých 12 důstojníků a 118 členů mužstva. Tento nepoměr ztrát mohl být jistě do značné míry způsoben rozdílnou osobní výzbrojí, ale hlavně technikou boje na obou stranách. Pruské pušky zadovky umožňovaly střílet při nepřetržitém zalehnutí. Rakouské předovky měly sice delší a přesnější dostřel, ale při nabíjení bylo prakticky nutné vzpřímeně stát. Nejdůležitější výzbrojí rakouského pěšáka byl stále ještě bodák. Ačkoliv rakouská armáda disponovala nejlepším jezdectvem a dělostřeleckou výzbrojí té doby a zaznamenala úspěch v boji proti Itálii na pevnině i na moři, nedokázala čelit propracovanější a modernější taktice boje ani logistické převaze pruských sil, také díky efektivnímu využití železnice v mobilizační fázi. Úřadem budou jednotky vystoupeny, budou vám představeny a bude připravování bojových základ, vyzastných jednotek. A ještě můžete potvrdit,
Rozhodující bitva této války se odehrála 3. července 1866 na severozápad od Hradce Králové. Nejspíše se jednalo o druhou největší bitvu 19. století po bitvě u Lipska v roce 1813. Účastnilo se jí přes 400 000 vojáků a padlo v ní, bylo zraněno nebo pohřešováno u Prusů přes 9 000 mužů a více než 44 000 rakouských a saských. Počet mrtvých koňů ochromil značně mobilitu armád obou stran. Mrtvých Prusů byly téměř 2000, Rakušanů přes 5500 a Sasů přes 1000. V podobném rozsahu se však také odehrála bitva této války u Náchoda 27. června 1866, tedy ve stejný den jako bitva u nedalekého Trutnova. Ta byla jedinou, v které rakouská strana zaznamenala alespoň dílčí vítězství. V celém průběhu války zemřelo na bojištích na pruské straně asi 16 000 lidí a na rakouské 75 000. A odpověď na vedlejší otázku? Nejmodernější druh pouličního osvětlení v Čechách v té době byly plynové lampy. Thomas Alva Edison obdržel patent na svoji žárovku až 27. ledna 1880 a František Křižík vyvinul ve stejném roce obloukovou žárovku inspirován dílem ruského vynálezce Jabločkova.